Čau lidi. Já jsem Sid a vítejte u mého dalšího videa, i když takového neplánovaného. Stala se mi taková věc, o kterou bych se s váma chtěl podělit a původně jsem to chtěl říct před zítřejším streamem, ale rozhodl jsem se, že to udělám samostatný video, protože se jedná o závažnou věc a rád bych na to upozornil všechny. Kdo se eventuálně na tady to video budete dívat? Jedná se o tohle. Jak všichni víte, tak na Facebooku a potažmo jiných sociálních sítích probíhá spousta skemů, To znamená, že se najdou lidi, kteří se vás snaží nějakým způsobem vojebat, když to řeknu takhle. A já jsem tomu nikdy nevěnoval pozornost, protože sociální sítě jako moc nepoužívám, ale dokud jsem se tento týden nestal sám obětí. Takže o co jde? Jdeme se na to podívat. Rád bych tady teď povídal chvilku o tématu, které se jmenuje, já to mám tady vedle na monitoru, je to z angličtiny sexual extortion, zkráceně sextortion, čili je to něco jako sexuální vydírání. Tento výraz vám teď tady hodím na obrazovku a v podstatě si přečteme, o co jde. Termín sextortion vznikl spojením slov sex a extortion a označuje vydírání, při kterém jsou využívány intimní materiály, fotografie, videa. Sextortion může být zaměřeno na konkrétního člověka anebo může mít i podobu e-mailového spamu, to znamená masově zaměřený. Moje zkušenost je taková, teď budu mluvit čistě o Facebooku, samozřejmě nevyhýbá se to i jiným sociálním sítím, je taková, že fejkový profil uh, se vydával za někoho, koho samozřejmě znám. Uh, to znamená stejná profilová, profilová fotka a stejný nick nebo jméno. A zavolal mi přes Messenger jako mm, videočet. Samozřejmě jsem koukl, co se dělo, jako, že asi se něco děje, že potřebuje s něčím ten Dotečnej nebo dotečná poradit a tak jsem teda přijmul hovor, ale vlastně nic se nedělo. Bohužel pachatelům stačí asi tak těch pár vteřin toho, jak vlastně koukáte do toho telefonu a vlastně díky tomu mají za prvý základ pro fotografie a za druhý základ pro video. Vlastně díky tomu, že měli vlastně můj obličej a část videa, tak pomocí umělé inteligence, mohli už začít zpracovávat deep fake video. To znamená, že připravili si video pomocí toho záznamu, pomocí umělé inteligence, kde mě postavili do nejspíše nějakého Dá se říct, že pornografického snímku. E, nevím, jaký je výsledek, já jsem to neviděl. Jo? E, tam jde o to, že v podstatě mohlo se stát cokoliv. Takže mohl jsem si mastit bambána na záchodech, e, mohl mě na záchodech přeblafnout prostě nějaký velký černý pán klidně, mohl jsem být dosezen do jakéhokoliv videa. V tu chvíli mi přišla zpráva od jiného profilu samozřejmě vygenerovaná, která se, která se vyznačovala velice špatnou češtinou, to znamená, že to šlo přes překladač. Byla tam vyfejkovaná konverzace, kde vlastně se se mnou jakoby bavila asi nejspíš nějaká dívka, která mi něco ukázala, ona chtěla něco ukázat po mně a tak dále a tak dále. A v tu chvíli vlastně e, přišlo, že byl jsem přichycen, jak e, vlastně něco dělám na tom videu, bohužel výsledek nevím, protože došlo k blokaci toho kontaktu. A začali mě vydírat způsobem, že e, něco ve smyslu, e, něco jsem porušil, to se nedělá, to je trestní, máme to nahraný, máme screeny, máme videa. A pakliže Nechci, aby se to zveřejnilo jako kontaktům u mě na mém profilu, anebo aby to nedali na policii, případně do médií, což mě zarazilo, protože pochybuju, že. Uh, de facto zločinci něco budou dávat na policii a hlavně to chtěli zveřejnit v médiích, která u nás nejsou známá. Jo? To znamená, myslím si, že tam bylo něco jako Eurosport a AXN a Fox televize, takovýhle, který prostě u nás běžně nejsou k mání, když člověk nemá satelit. Jo? To jsou prostě média, která u nás v Čechách nejsou jako úplně jakoby primární. No a vlastně došlo k tomu, že díky tomu, že tam probíhala nějaká takováhle fejková, dá se říct, že konverzace mířená na mě a díky tomu, že jsem měl v profilu i nastaveno, jako, kdo je vlastně moje přítelkyně, kdo je moje matka, otec, bratránec, teta, švagrová a tak dále tak dále, prostě rodina, tak vlastně tam byly i vejmanovány, když nepřestoupím na jejich podmínky, tak komu to všemu pošlo? Samozřejmě, Facebook zasáhl asi evidentně včas, protože takovýhle profil jsem rovnou zablokoval, rovnou jsem ho nahlásil, ale došlo to i obou straně. To znamená, můj Facebookový profil byl zablokován. Nemůžu se na něj dostat a samozřejmě já nemám moci to jakoby sledovat, co komu poslali. Takže pro mě jediná vlastně možnost byla, že i když nemám svůj profil, takže jsem prostě vzal telefon a obvolal jsem své jakoby asi nejbližší z těch kontaktů. Hele, možná vám přijde žádost od nějakého profilu, kteří s váma budou chtít určitě něco projednat a určitě vám pošlou třeba nějaký výmysl, nějaký deepfake, prostě video výmysl takže já nemám kontrolu teď nad tím, co kdo kde dostal, takže samozřejmě docela dost že někdo dostal mé slušivé videjko, byť falešné, nebo nějaké fotografie. A vlastně uh, toho je, že oni spolehají na to, že ty lidi se zaleknou a vlastně se zaleknou a budou chtít jakoby, he, Nezveření to je to, já udělám cokoliv. A většinou to končí tak, že většinou se zažárají o nějaké peníze a vlastně vlastně tímto pak nekončí. To znamená. Já jsem pak studoval, projížděl jsem jakoby internet, vlastně nějaký reddity a subreddity, Google a hlavně nápomocný byl i videa o Torota Veldna alias Adama Jichy, který se vlastně tematikou toho, co dokážou lidi s, s umělou inteligencí nebo s chováním na sociálních sítí jako ho zabývá. V podstatě já jsem se rozhodl to ignorovat, samozřejmě to je totiž největší šance, že když ty lidi zjistí, že se mnou nebude řeč a že nehodlám zaplatit, tak oni většinou to nezveřejní. jenom něco vyhrožují, ale většina lidí je dostatečně snad to rozumná na to z, mých, jakoby, z mýho okolí a příbuzných, že vlastně, když jim napíše naprosto neznámý člověk a začíná to jako co jsem měl možnost vidět skrze mou přítelkyni, co jí se snažili kontaktovat, jakože tam byla má fotka, jenom jako můj obličej a že něco ve smyslu, pokud nechcete, aby jsme to předali policii, tak s námi jednejte, jo, tak jako zkouší to, jo, ale doporučuje se právě ignorovat. Bohužel spousta lidí, jako, kteří nejsou nějakým způsobem Informačně, jako zkaze IT, jako gramotní, tak nebo se zaleknou, nebo vlastně mají k tomu jakýkoliv důvody a přistoupí na jejich podmínky, tak to dopadá většinou tak, podle zdrojů, že třeba i zaplatí. Pak se třeba týden, měsíc nic neděje a pak chtějí další peníze. Prosím vás, nedělejte to. Ignorujte to. Jestliže já měl třeba tu smůlu, že můj profil byl zároveň zablokován, takže pokud máte i tu možnost a stane se vám něco takového. Pak, když vidíte, že ta konverzace je naprosto nesmyslně, negramaticky správná, vůbec na tom nereagujte. Pak, když k něčemu dojde, jo, může se to stát, že třeba opravdu pošlete nějakou fotku, video, nebo s nimi vůbec jednáte, nebo cokoliv. Klidně si ty konverzace screenujte, jo, klidně důrazně řekněte, že to, čeho se dopouští, tak je trestný čin, takže e, nemá smysl jako <laughs> trestný čin jakoby vyvracet trestným činem, to je jedno. A případně, kdybyste to chtěli nahlásit na policii, samozřejmě není to problém. E, policie o, to, jakoby, o těchto případech ví. Bohužel tyto pachatele jsou většinou ze zemí třetího světa nebo mimo Evropskou unii, případně z ze zemí balkánských nebo posovětských a vlastně policie je na ně krátká, takže oni si můžou maximálně tak vzít vaše screeny, vaše důkazy, ale bohužel se nic nestane. Opravdu, jestli můžu doporučit, tak opravdu to ignorujte a vlastně ono se je velká šance, že se nic nestane, budou vyhrožovat. Maximálně si o tom promluvte s vašimi nejbližšími, že se něco takového stalo a že vlastně můžou něco očekávat, ale věřím tomu, že většina vašich příbuzných nebo přátel je dost rozumná na to, aby z ničeho nic jim napsal profil, který nemá moc přátel, jste vlastně jediný de facto přátelé, nebo i když, nebo jenom, že tvrdí, že vás znají, nemusíte být ani v přátelství na Facebooku, tak vlastně už je, takhle, je to divný, že se vás někdo takhle snaží kontaktovat. Já jsem v kontaktu s podporou Facebooku. Je docela rozmožný, že mi třeba účet vrátí. Jestli mi ho vrátí, tak jestli nedojde k zablokování toho konkrétního účtu, který mi takhle vyhrožoval, tak zkusím pak třeba i sehnat screenshoty a třeba uděláme i update tohoto videa a klidně dodám ty screenshoty. Samozřejmě našel jsem i nějaké stránky, kde se doporučují určité jakoby postupy, co, se, jakoby, co v tomto případě dělat. Jsou v angličtině, samozřejmě, že jsou i v češtině nějaké, jako je třeba e-bezpečnost nebo stránky pro kyberzločiny a takovéhle ostatní stránky. Jo. Kde v podstatě doporučou to samé, co jsem vám říkal, já. případně dělejte si screeny, zálohy, nahlašte to. Jo, hlavně, prosím vás, na to nějakým způsobem nereagujte. Já si třeba osobně myslím, že lidi, kdo mě znají, a přijde jim nějaká takováhle debilní žádost, jakože hele, máme něco na vašeho kamaráda, něco v této smyslu, tak jim to bude asi úplně ukradený, protože mě znají a ví, že prostě něčeho takového, jako asi, že to asi nebude košer. Jo, lidi do mě neznají, tak jsou mi úplně ukradený, jo, protože tak co, tak maximálně dostanou nějaké fejkové slušové videjko. Já si nic nenadělám jsem smířený s tím, že možná už svůj profil na Facebooku neuvidím, i když ho nějakým způsobem aktivně nevyužívám, mám ho spíš jenom na sledování informací a dění a zábavy a takových věcí. A vlastně prvotní informace o tady tom, vlastně díky přítelkyni, která to sdílela skrze svůj profil, se to dostalo a včetně mých telefonátů se to dostalo i do našeho nejbližšího okolí, že vlastně něco takového se může stát. Takže já bych vám rád samozřejmě poděkoval za sledování. Dávejte se na to pozor, může se stát, stačí drobný přehlídnutí fejkových profilů je na sociálních sítích hromada a myslím si, že se to může stát každému. Takže já jsem sám osobně, jsem to neřešil, dokud se nestalo mě samotnému, tak jsem se rozhodl, že tady natočím krátký videjko a vyjádřím se vlastně k tomu, jak to zhruba funguje, aby jste, když tak tomu předešli. Samozřejmě možností je více, jak se to může stát. Někdy jsou to deepfake videa, někdy jsou to fakty e-maily, někdy jsou to vlastně informace, informace nějaké o vás, protože ty profily nedělají nic jiného, než prolustrují váš profil a vlastně pracují s tím, co tam máte namdaný. Takže asi i doporučuji, když už požíváte aktivně sociální sítě, opravdu, abyste tam neměli vyvěšené věci, odkud pocházíte, kde pracujete, kdo, kdo jsou vaši příbuzní a takovéhle věci hodně to asi pomůže, abyste vlastně nebyli v tom hráčku, protože díval jsem se na statistiky a jsou to různý rozmezí lidí vlastně od, dá se říct, od 20 do 50, dejme tomu, jo, takže může se to stát klidně i někomu postaršímu, kde je třeba osamělej a je rád, že mu napíše nějaká pěkná ženská a už v tom lítá, jo, nebo může se taky myslet jako já, že to je někdo známý, kdo vlastně má nějaký problém, nebo je to naprosto někdo, kdo si myslíte, že je známý známýho jo. a hnedka už je neštěstí na světě. Takže dávejte se na to pozor, díky za sledování a kdybych náhodou měl ještě další informace, tak je určitě poskytnu zase někdy příště. Takže díky, mějte se a zdára.